zdravím vás u třetího dílu Letos Eagles, já jsem Miní a mám tady dneska malou pomocnici Sofinku. Ahoj! Sofinka patří do Minísku a na mě vlastně vyšla řada, abych vám natočila nějaký krátký video ohledně stantíků. Počítejte s tím, že ty stanty budou většinou spíš takovýho jednoduššího rázu, ale na druhou stranu je to super, protože můžete trénovat jak s rodičima, tak s kamarádama, nebo s mladšíma či staršíma sourozencema. Takže každý si najde určitě něco svýho. A jak vždycky říkám, základy jsou pro všechny, takže to můžou trénovat i holky ze seniorky a z juniorky, vůbec jim to neuškodí. Co myslíš? Já. Tak, abyste věděli, co budeme mít dneska za pozice, tak já budu base a Sofinka bude top. Nebo se to vyměníme? Ne. Asi jsem moc těžká. Každopádně, ukážeme vám teď nějaký pozice, který ten topík bude vlastně v těch stantíkách dělat. A vyzkouším, můžete si je vlastně zkoušet i na nečisto, jenom na zemi. A tím vlastně si i trénujete to držení těla, říká se tomu body position v angličtině. A je to hodně důležitý právě pak v tom stantu, když stojíte. Takže úplně základ. Topíci jsou hezky rovně. Tak, tahaj se pořád nahoru, daj si Včka. Hlavičku mají krásně nahoru. Důležitý ve všech stantech pořádně se usmívat, protože na tom záleží a vůbec nevadí, když se něco zkazí, každý může spadnout, jo, to se děje i nejlepším týmu, ale důležitý je, aby všichni viděli, jak si to užíváte a to vám pak každý nějakou chybu odpustí. Tak, tohle je správně, šnečky jsou ven, Sofinka vypadá úplně nádherně a takhle bude stát, když řeknu, že bude stát v maslu. Jo, tak může dát Sofinka ruce dolů, super. Tak, pak vám ukážeme libertku. Takže zase Včka. Tak, a u libertky se zvedá jedna nožička. Špička by měla být u kolínka, směřovat dolů, ale jinak celý těličko se zase tahá nahoru. Tak, super. Jo, dělejte si, jako kdybyste měli nějaký neviditelný nitky, jako byste byli loutka, a ten loutkář vás tahal nahoru. Tohle to si můžete klidně zkoušet doma. Je to super i na udržení rovnováhy. Tak, zkusíme to i na druhou nožičku. Mm-hmm. Tak jo. Tak, super. Jenom bych chtěla říct, že Sofinka normálně topíka nedělá. Je to můj velký base v miniskách. Ale dneska se rozhodla, že se to vyzkouší. Já jsem hrozně ráda, protože vypadá hrozně krásně v těch pozicích. A určitě příští sezónu se s ní potkáme jako s topíkem. Aspoň v nějakých stantech, že jo? Super, Sofí. Tak. Pak máme další prvek. Takzvanou arabesku. Tu hrozně miluju, hrozně se mi líbí. A ta vypadá tak, že se natočíte. Takhle vždycky klidem bokem. Dáte si ruce do téčka. A zvednete nožičku, která je blíž k lidem. Není to žádná holubička, jo? Nebo hýbá se tělo, tělo jde krásně nahoru a vlastně je zvednutá jenom ta noha. Úplně ideál je za mě se ještě podívat při tomhletom cviku na lidi. Takže to znamená teďka na foťák. Tak a takhle vypadá krásná arabeska. Natažená spodní noha, natažená horní, propnutý tělo, super. Další z cviků se jmenuje heel stretch. To znamená, že si dáme ruku do Včka a jednu nohu chytíme, propneme ji, propni jatí a zvedneme ji před sebe. Vůbec nevadí, že někdo není protažený a má ten heel stretch zatím malinký. Důležitý je, že ho budete trénovat, budete se pořádně protahovat. Čím více budete protahovat, tím budete mít heel stretch lepší. Určitě je ale lepší takovejhle heel stretch, nízký, než heel stretch, kde jste pokrčený, celý skroucený a děláte takovou neplechu. To nechceme. Chceme pořád, abyste byli hezky narovaný, pořád si udržovali Včko a třeba jenom takovejhle heel stretch, ale pořád je lepší než skroucenina. Jo? Tak, to jsou základní body position pro topíka. Pro base je vždycky hrozně důležitý, ať už dělá stehna, nebo dělá elevator, extension, nebo nějaký těžší prvky. Vždycky mít rovný záda, dobrý postoj, protože to vypadá o hodně líp a hlavně si tím neníčíte záda. Takže u elevatoru, když basic stojí. Čelem k druhému baseovi, pojďme udělat ka base. Tak. A není to tak, že by čekal na toho topa a byl by tam takhle jako Quasimodo. Ne. Hezky rovně se jenom pokrčím v nohách, trošku vyšpulím zadek a stojím a čekám, až vlastně ten topík by tam pak nalez. Jo?
To samé, když dělám vysoký stehna. Určitě tam nechceme něco takovýhle pokrčenou nohu, tady tu úplně nemístně, jo? Je to, když dělám vysoký stehno, hezky pokrčená noha a druhá je napnutá, aby to hezky vypadalo. Tělo je pořád rovně a samozřejmě úsměv. Ten nesmí nikdy chybět, že jo? Jo? A zadní je super a ideální, kdybyste i u těch cviků, co dělám jenom já se Sufíčkem, tak byste měli zadního. Zadní. Občas si jakoby lidi myslejí, kdo dělají zadní nebo tak, že to taková ta nejlehčí práce a že to vlastně můžou flákat, že to odmakají ty bejzové, ale vůbec to není pravda, protože ten zadní, když je hodně dobrý, tak je to na tom stantu znát a vlastně tomu stantu dokáže strašně moc pomoct. Jo? To znamená, že když jsem zadní, tak tam jenom nevysadím a jen to tak nedržím prostě za nožky, jenom aby se neřeklo, že mě někdo cejdí. Ale opravdu zadní, zabírejte ty bejzové a to prostě poznají a je to hodně, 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 hodně moc důležitý. Jo? U toho zadního, u těch stantů, co budeme dělat my, tak v podstatě zadní vždycky drží to píka za pás, má takový pacičky, chytne ho za pás, nechytejte ho nikdy tady, nebo prostě někde dole, vždycky to je v pase. A Sofinka už krásně, ačkoliv není top, tak už to zná. Sofinka jako to pík se mě takhle krásně chytla za zápěstí a tak to má přesně bejt. Takže já když Sofinku bych dala nahoru, nebo dolů, i z toho stantu, tak pořád ona má tu opěrku a vlastně se o mě může krásně zapřít a pomůže mi ti. Tak a teďka už přijdeme k nějakým pár stantíkům, co můžete teda trénovat. Začneme úplně jednoduchým, to jsme si v miniskách vymysleli. Už nepoužíváme nuketky, ze začátku jsme to dělali, ale oni z toho dost bolej záda, není to moc zdravý pro ty děti, takže z našeho repertoáru Eagles už jsme 2-3 roky vysunuli úplně pryč. A místo toho jsme si našli tuhletu alternativu, která je docela jednoduchá, je hodně stabilní a může ji dělat úplně naprosto každý. A i netopové nahoře se cítí dobře, protože se jim tam dobře stojí. Tak, bejzové se prostě jenom kleknou, takhle normálně si sednete na patičky, samozřejmě rovný záda, nechceme tam žádný takovýhle hrbáče. Tak, topík se připraví, takže si opřemně o ramínko, kdyby byl zadní, tak samozřejmě zadní mu pomůže. My ho nemáme, takže Sofinka se opře o ramínko, podá asi jednu nožičku. Tak, bejzové, chytnete ji za nohu a pořádně tady si ji přitisknete, až Sofinka půjde nahoru a zpevní se, jo? Tak, 3-4, hop. A hezky rovně stojí, může si dát Včka zamávat nahoře. Tak, a tohle je úplně obyčejný maso. Tak, půjdeme dolů, Sofinka se mě chytí za rameno a krásně. Tak, tohle úplně základ. To může dát úplně každý, že jo? I tak, bez zadního. I bez zadního, přesně, Sofí. Tak zkusíme libertku teďka, ukážeme jim to. Tak pojď, připraví si zase Sofča nožičku. Tak, nahoru, hop. Tak, a zkusíme libertku. Tak, 3-4. Tak, libertka, krásně kolínko. Ke kolínku, super. A takhle vypadla úplně jednoduchá libertka. Tak dolů, 3-4. Skvělý. Když byste chtěli udělat v této pozici arabesku, tak je ideální, aby se natočil bejs, ne topík. Takže bejs se natočí čelem vždycky k porotě a k lidem. A topíček si přejde tady. A zkusíme arabesku. Tak můžeme? Takže já si tě zase chytím. Tak nejdřív nahoru rovně, 3-4. Tak, a teď arabeská, šup. Můžeme se podívat na lidi. Krásný. A dolů. Tak, tohle je úplně základní prvek, co my v miniskách určitě děláme na nějaký pyramidy a tak, protože se na tom dětičky krásně naučí stát, rovně cítí se v bezpečí. A vlastně, když už zvládají tohle v takovýhle nízkých stantech, tak můžeme přejít na těžší věci, což nám všem pomáhá a vypadá to dobře. Tak. Teď teda přijdeme na trošku těžší. Můžeme? Já. Tak jo. Jsou to klasický nízký stehínka, jo? Jsou prostě takovýhle malinký, pojď takhle z druhé strany. Jo? Je to varianta pro tři, kdy já jsem bejzí, máme topíka a ideálně vzadu ještě zadní, který by vlastně Sofince pomohl. Já jsem vysoká, jsme každá úplně jiná věkovka, ale my to zvládneme určitě, jenom
ten zadní, když to pak děláte ve třech kor maličkých dětech, nikdy to nedělejte bez zadního, je to nebezpečný, kdyby vám někdo spadnul dozadu, tak prostě může se stát cokoliv, i když je to nízká vejška, takže určitě používejte zadního, ale my to dneska zvládneme, abyste to viděli. Takže zase, basic, hezký rovný koleno, tady taky, nikde si nesedám, hodně vidím, že jako děti si ulevují a sedají si, to ne, jo? Jsme sportovci, žádný ulejvačky, jestli chcete se jít doma na gauči, tak nikdy na tréninku nebo na závodech prostě. Tam se maká. A ani takhle. Přesně. Takže, basic, zatažený břicho, mě to moc nejde, ale tak zvládnu to. Tak a topí. Připraví si druhou nožičku. Zase, pořádně ho chytne. Zase basic chytne. Za nožku, jdu pod kolínkem, tak nahoru hop. Tak, super. Když děláte jenom maso, tak ho klidně můžete obejmout takhle. Držte je, pořádně je držte. Obímejte, jak kdybyste drželi čokoládovou figurku. Nechci tě spapat. Tak, a protože se nám vybil mobil, takže vám to musíme ukázat ještě jednou. Takže, znovu budu opakovat to s tou čokoládovou figurkou nahoru, ho? Tak, zkusíme rovnou libertku. Šup, Bčka. Tak, krásný, dolů. Hezky, zkusíme si ještě arabesku. Tak, pořádně. Vždycky tu nožičku, která je blíž k bejzovi, tak podávám. A nožičku, která jde nahoru, tak jde na diváky, jo? Je to taková otevřená věc. Tak jdeme nahoru, hop. Tak, stojím. A arabeska, hop. Musíme mít kolínko, krása. A dolů. Tak a poslední věc, co dneska vyzkoušíme se Sofíkem, tak jsou vysoký stehna. Tak pojď. Tak zase, bejzové, chceme, abyste stáli pořádně, jo? Když budete stát takhle, jen tak lážo plážo, tak tento pík si vlastně nemá vůbec kam stoupnout, potřebuje tam nějakou tu plochu, aby se mu dobře stálo. To znamená, že tady z té nohy uděláte takový skoro pravý úhel. A ta druhá je hezky napnutá, jo? Nikde se tam takhle nepovolujeme, to nevypadá pěkně vůbec. Takže. Tady ideál ten zadní, jo, chytne to píka za pás, pomůže mu. Já jsem hodně vysoká, uvidíme, jak nám to se Sofinkou půjde, každopádně se o to pokusíme. A Sofinka se mě teďka chytne za ramínko, já jí takhle musím pomoct trošku, takže nahoru, hop. Teď už můžeme stát normálně. Tak, a dej si libertku, natáhni tu nožku spodní, tak. A takhle vypadá libertka na vysokých stehnech. Tak, dolů. Zkusíme ještě arabesku. Tak můžem. Zase basic čelem klidem, topík, nožička, která se otevírá, tak taky klidem. Tak připravíme se. Nahoru hop. A arabeska. Super. A dolů. Dobrý. Tak tyhle ty varianty vlastně jdou udělat i ve dvou, to je úplně skvělý, že třeba ty vysoký stehna. Můžeme udělat takhle se Sofíčkem, že jo? Pojď. Jo. Jo, tady by byl topík, za ním zadní. Topík si na nás může krásně stoupnout. Třeba zamává. A my máme rádi kombinaci, že ho držíme, toho topíka. A podáme mu ruku. A topík vlastně seskakuje. A my ho vždycky sneseme a zůstaneme rovně. Tak. Přesně. Tak, tohle jsou takové jednoduché varianty těch věcí, co jsme dělali dneska. Pak je hodně důležitý už u těch vyšších stantů, jako jsou elevator, extension a podobně, ty pozice těla, pozice bejze. Tak, dneska nás teda fakt zlobí technika, protože jsme to chtěli natočit na první dobrou, ale teď jsme museli půjčit jiný telefon, protože ten můj prostě nefunguje. Takže skončili jsme u toho, že vlastně v těch vyšších stantech a těžších stantech jsou důležitý ty pozice těla. Tak začneme u bejzů. Bejz prostě musí přijít do toho stantíku a přijde sebevědomě, samozřejmě, to je základ číru, ale nestoupne si proti druhému bejzíkovi. Tak, nikdy nekoukáme dolů, vždycky si koukáme s tím druhým bejzem do očí, já jsem teda teďka vyšší, ale důležitý je, pracujeme s nohama, prosím vás, netahejte to rukama, u některých stantů to vytáhnout rukama samozřejmě jde úplně v pohodě, ale není to správné, ničíte si záda. A když pak se budete učit ty těžší věci, tak už vás ty ruce prostě nezachrání. Potřebujete to tahat nohama, tam je ta největší síla. Když se podíváte i na nohu a na ruku, tak který sval je větší? Rozhodně ten z
stehní, jo? Takže přijdu, hezky si stoupnu, mám rovný záda, nejsem žádný hrbáč a položím ruce. Tady už by nám naskočil topík, my si ho chytneme a už můžeme dělat elevator, extension a těžší věci. U topíka je naopak důležitý, když naskakuje, tak aby naskakoval s lehkostí, snažil se odlehčit těm bejzíkům, jo? Je důležitý, tady bychom měli jakoby ramínko, já bych se takhle, kdyby tady byly bejzíci takhle, tak já mám zvednutý lokty a to proto, protože když mi pak budou bejzíci zvedat do toho stantu, tak já jim tímhletím pohybem můžu krásně pomoct, krásně se odrazím. Zatímco když budu mít ty lokty svěšený, tak prostě čekám jenom, že mě vyzvednou. Když mám lokty nahoře, tak můžu udělat to, že se odrazím, jo? A tohle klidně si můžete trénovat. Prostě odrazit se. A fakt to dělejte silou. Když to budete dělat silou, tak vás to bude i bolet. A to je správně. Topíci, nezapomínejte se v těch stantech usmívat. To je naprostý základ. Že jo? Jo? Komukoliv to může spadnout. Nikdo není neomylný, i nejlepším týmům to padá. Ale důležitý je, když si to užíváte, usmíváte se a každý vám tu chybu rád promine, pokud je to s úsměvem. Tak. Poslední jakoby člen toho stantu většinou bývá zadní, když opomineme předního, kterýho my už vlastně nepotřebujeme. My se snažíme dělat jenom bejze a zadní, nebo rabliny. A ten zadní, to je taková pozice, která na fotkách není moc vidět. Jedině, když se dělají libertky třeba ze strany. Každopádně je hrozně důležitá a je hrozně důležitý, aby se zadní pořádně zabírali. Spousta lidí si občas myslí, že to, že tam je zadní, že vlastně všechnu tu práci odbřou bejzlové a ten zadní ho tam vlastně jen tak jakoby přidržuje. Není to pravda, když je dobrý, kvalitní zadní, který prostě do toho dá veškerou energii, veškerou sílu, tak tomu stantu hodně pomůže. Je to znát, všem ulehčí a ten stant je pro všechny totálně o hodně moc lehčí. Takže pořádně zabírejte, jděte do toho. My jsme si se Sofinkou ještě tady připravili jenom takovej cvik, spoustu lidí má problémy ze začátku s libertkama, usát tam tu rovnováhu moc lidi nemají. A to si můžete trénovat tak jako my v miniskách, že si sednete a vlastně z toho dřepíku rovnou vyjedete do libertky a zpátky do dřepíku. A na druhou nohu. Jo, nebojte se to střídat, protože se může stát, že nebudete chodit jenom na lepší, ale vlastně vás potká i ta libertka na horší. Takže už na to budete ready. No a my vám ukážeme ještě poslední stantík. To je náš oblíbený, ten se týká menísků, dělají ho ve dvojčkách, dělají ho jako stand i jako přechod a to je takzvaná hvězdička, takže z mě se teď stává v podstatě zadní. Já Sofinku chytím v pase, Sofinka se chytí mě a jdeme 3-4. Clear. Ještě jednou. 3-4. Všimněte si, že na konci uděláme prostě to clear a to je hodně důležitý, protože ten stand vypadá, že se poved, že je čistý, je přesně tak, jak jsme ho chtěli mít a to zakončení tomu provedení dodá takový švih. To je asi od nás dneska všechno, ať vás zase nezdržujeme úplně s nějakým extra dlouhým videem, každopádně děkujeme za pozornost. My jsme se to dneska se Sofinkou tady užili, jsme v parku na Pankráci, budeme tu docela často trénovat, takže kdo bude chtít, klidně mi napište. Můžete si dát nějaký trénink s náma a makejte přes léto, ať se sejdeme v září a rozjedeme úplně tu nejlepší sezónu, protože letos jsme měli našlápnuto. Jeli jsme velký bomby, pak nám je teda covid přikazil, ale to nevadí, protože nevadí nám to, že jo? My to prostě přeženeme, budeme makat a příští sezónu na nás všichni budou koukat, jak jsme všichni hrozně moc dobrý. Takže se na vás těšíme a posíláme pusinky. A mějte se, pa pa! Ahoj!